Také v letošním roce pokračuje smlouva o spolupráci mezi městem Karlovy nad Vltavou a Českou rafinérskou akciovou společností. Představitelé města a České rafinérské akciové společnosti podepsali dodatek ke smlouvě o spolupráci, který upřesňuje pomoc společnosti městu v roce 2009. Za Kralupy nad Vltavou podepsal dodatek ke smlouvě starosta Petr Holeček, za Českou rafinérskou předseda představenstva a generální ředitel společnosti inženýr Ivan Souček. Pomoc společnosti byla v minulých letech orientována především do oblasti zdravotnictví, kultury, sportu, vzdělání, společenského života a na ochranu životního prostředí. V čem spočívá letošní pomoc městu? Tento dodatek je zaměřen na pomoc městskému úřadu při organizování akcí zaměřených co nejširšímu okruhu obyvatel. Primárně je to podpora Dnů Kralup, podpora kulturního domu Vltava, domu dětí a mládeže a pokračujeme v tradici podpory projektů v kriminální prevence a osvěty mezi mládeží. Ty organizace, které dostanou přímou pomoc, to bude Městská policie Kralupy a Azylový dům a dům na půli cesty v Minicích. Touto konkrétní pomocí sledujeme to, aby ti, kteří se snaží udělat něco navíc pro občany, pro kralupské prostředí, dostali pomoc, které už se jí nedostává ze státního systému či jiných zdrojů. Jsme si vědomi toho, že v Kralupech není příliš mnoho potenciálních dárců, proto je nutné, aby ten, který může darovat, s těmito prostředky zacházel obezřetně, a proto projednáváme tuto spolupráci nebo tuto formu pomoci jednotlivým projektům, aktivitám právě s městským úřadem. Výše daru České rafinérské městu se pohybuje kolem 1 000 000 korun. Další prostředky věnuje společnost subjektům, které nejsou zařazeny ve strukturách města, například sportovním oddílům.